Takže čau lidi, mé jménem Verča, vítám vás u dalšího kompetitivního zápasu, nebo spíš u prvního kompetitivního zápasu, protože tam ty se mi absolutně nepovedly. Takže teď tady máme Inferno, Cash a Overpass. Já si myslím, že bychom si tam mohli dát ještě Mirage a Dust 2. No, to by takhle bylo všechno asi. Takže dáme potvrdit a já se vám ozvu, až se mi to spustí, takže zatím. Takže tu máme mapu Dust 2, která byla moje nejoblíbenější, teď už moc není, protože ji hraju skoro pořád, ale v příštím díle bude buď nějaká jiná mapa, Dust 2 už vyměním za jinou, ok? Takže jo, připojíme, I don't know. Tak a ještě jednou se chci omluvit za moji angličtinu. Nebo ještě jednou, se chci omluvit za moji angličtinu, za moji noobskou hru a za moje noobský vyjadřování, protože jakože jsem se před chvílí zbudila a mám jedinou možnost, jak to natočit. Takže jsme za CETA, stejně jako ty předchozí hry. Máme úplně mega moc velký ping. A já si to nebudu ztlumovat, protože já pak neslyším kroky. Tak. Aha. Aspoň do 3 s tím pingem, jako to si myslím, že je dobrý. A nevím, proč mi to tak seká. Ježiš, tak proč mi nepomůže? Taky nebudu zprostá, ne lidi, nebudu, v pohodě. Jako já s VIPem. Čím mě to střílí po mně? Někde tady. Sakra, nevadí, oni tam mají lepší, jakože výhled. A mají tam prostě lepší všechno, takže teď to bude takový, no buď a nebo, takže buď tam bude čupět a nestačí vystřelit, anebo mě zabijou. Takže já na mida teďka nelezu moc, když jsem za CETA, protože a jelikož prostě to vidíte, bum, hned mi dají ránu. A teda musíme někoho zabít. Ok, takže jsme last kill. Jo, jakože jednou ne, nejsme dobrý, nejsme to my. Já jsem musím odkašlat. Hello. Tak a koupíme si kevlarovou vestu, máme USPčko, I go B a jdeme Bčko. Tak 3A 2B, to je docela dobrý. It's B guys, it's B. Jeden kill. Tak, pojď, typku, pojď. Možná na B. Ne. Sakra, nevadí, aspoň jsem ho nahitovala. Jeden. Dor. Ach jo, já mu dám info, ne, on jde prostě záda, prostě, ne, to nejde jako. Ale máme kolik kilů? 1, což je docela dobrý. Týpci kupujou, nekupujou, ok, tak já si koupím teďka 5-7 a Kevlar. Nemáme sice helmu, ale tak to nevadí. Doufám, že teďka půjdou shorta, nebo nás obejdou.
vypadá to, že půjdou longa. It's long. Okay. Jdou longa, takže já jim jdu záda. Jdu pay. Walk, please, walk. Tak až nás zabijou, tak si nestěžuj. A to jsem neměla šanci dát, sice jsem tam jakože neměla nalítávat, jo, ale to jo. Ale prostě 4, když po vás, nebo 3, když po vás střílej, i tak je to hodně. A týpek to nedá, takže mu dají jednotku a hnedka si, jo, přesně takhle. Ale druhý kolo prohraný, to snad nevadí. Týpci mají 4000, takže by mohli koupit. Oni nekupují. Yellow, can you drop me please some gun? Týpek OK, tak budeme muset hrát sami za sebe, protože tým s námi absolutně nemluví. Absolutně nemluví s náma tým. Nikdo. To si děláte, já ho netrefila. Přebijím, tohle. Ninja defuse. Ne, už tady nikdo není, ale tak nevadí. Vezmeme si AKčko, to by se nám mohlo hodit. První kolo vyhraný, což je dobrý, skoro 2:2, což je taky podle mě dobrý. Sice ne tak dobrý, jakože jak si představujete určitě, ale prostě jsem Silver 1, nic velkého prostě se ode mě nedá čekat, že dám třeba situaci 5v1, to určitě ne, ale jdeme Bčko znova. Jako neříkám, že jsem úplně taková nuba, že nic netrefím, ale prostě tak no. Tak. Vypadá, že jdou shorta. Nice. Je dobrý, týpek skočil dolů. Máme flash. Aha, je to Bčko, OK. Tak, ještě bomba by tam měla být někde. Nice. Pěkně jsme to teďka zvládli, máme skoro 4:2. Zbylo nám 10 HP, což je jakože dobrý, s AKčkem. Proti AKčku. A ještě takový pěkný AKčko. Mají týpci peníze. Mají. OK. Aha, týpek si koupil auto nebo OK. Já doufám, že natáčím. Měla bych. Nemělo by to být tak strašný. Tak. Co to je za zvuk? Pane bože, to nejsou normální zvuky. Počkej, týpku, já jdu. Dobrý, týpek je na midu. Aha. Auto nube. Ono zabil týpek. LOL. Toho mohl slyšet, tak mu dám dupe, jo, ale tak, OK. A mají autonuby, no, a je to.
Tak já beru Vipo. Doufám, že mě nestrefěj. A jdu na longa. Smouknu si to tam a doufám, že mě nestrefěj, no. Což si myslím, že jo. Blue, can you go please be? Blue? Ne. Ne, prostě ne. Tak. Týpci jdou longa. Too long. Jdou longa s bombou. Tamhle byl. A už nevidím. Mám štěstí, já jsem ho trefila. Vodka! Aha. Behind you. Long. Behind you. Yeah, check left. Behind. No. Ježiši Kristane. Plant. Check plant. Já musíš na to sám. Go. Nice. Dal jsem mu hit, já jsem to věděla, že jsem mu dala hit do kolene. Takže mám asi stick. Can you drop me my AVP please? Hello, can you drop me my AVP please? Ne. Ne, tak ne. Tak si trhni a až příště bude někdo chtít něco dropnout, tak jako, okay. Jako nevím, proč nemluví. Bude zase Ačko. A já takhle obejdu. Jo, je to short. A jeden long. Ok, tak já nepůjdu už longa, protože to by byla sebevražda. Nemají tady nějakou zbraň? Nemají. Tak a jdeme. Čekaj, oni na midu? Nebo kde je bomba? To nemá cenu ani tam líst jako. Bomb on B. Bomb on B. Ne, blbý USPčko, mě v něm došly náboje, sorry man. V něm došly náboje, proč? Dáme P90, no. A máme bota. Co se stalo s týpkem? Máme skoro 5:5, hej, my se normálně držíme normálně stejných čísel, vždycky stejný smrti, stejný počet smrtí a stejný počet killů. Se musí změnit. Tak, kde někde Bčko? Nejde Bčko. Bomby, guys, bomby. All B, free B. Vezmeme si bota. Přišli dva. Jo, týpek tam jenom stojí. V pohodě. Já se na chvíli mutnu, protože někdo přišel, ok?
OK, 2 boti, v pohodě. Zase máme 8:8 skóre, jakože, OK? V pohodě. To autonomie, já bych to nejradši vyřadila z toho. Bčko to, na Bčko to nevypadá. To je náš, aha. Fail. Zabijeme si autonubu. Ne, naši auto nejsou. On bude na Bčku. Jde nikdo. Bacha. Lol, týpek je Orba zabil, já jsem se k ničemu nedostala, ale tak nevadí. Máme autonubu. A já ji nechci, ale nemám nic peníze, takže si ji asi nechám. Ano, asi si ji nechám a už máme jenom jednoho bota, což je dobrý, ale prohráváme zase 4-7. Což tak dobrý není, ale máme... Au! OK. OK. Tak. It's B. Tak teď to jsem totálně poťuntila, ale ani jednou jsem nezabila. Nebo ne, ani jednou. A máme skóre 9:9, lol. Normálně, to není možný tohle. A je to 2:2 teda. Careful, autonoob. Auto sniper, careful. Mid.
Window! Já nevím, co ten kluk má, jestli má pomalý reflexy, nebo ho vážně jako neviděl. A nebo se mu to tak seká. Oh my god, man. What the fuck? Ach jo. Kdyby neměl ten blbýho Deagla, nebo kdybych si aspoň uměl. Ne, on s tím absolutně neumím, takže já ho beru P90, 5.7, defuze a kevlarovou vestu. Nemáme helmu, ale to se snad jedno kolo přežije. I go A long. OK. Ještě by měl jít na tam ten, ale tak on jde s botama. Lol. P90 power. Co to bylo? Short one. Careful, up. No, there. Long, it's long. Stej s tím nikoho nezabije, no. CT, last CT. Nice. Au. Máme, máme konečně jiný skóre, než 11:11, máme 11:10. Bereme si všechno a ještě jednou se ani neměla prostě M4 třeba. Nebo možná jo, ale už si to nepamatuju. A teda tohle je předposlední kolo, takže tady ty 2 kola bychom měli vyhrát aspoň. Jo. I think it's short. Tak teď dáme info, že to je možná na shortu. Bot tam jde a nic. Ok, tak je to v katech. LOL, tak to, co jsem dala. Omlouvám se, když tak za hluk v pozadí a máme AKčko. OK, jelikož jdou všichni na B, tak já půjdu se žlutým na A, aby jsme tam byli aspoň nějaký početný převaze. Ale je to stejně Bčko, takže to nevadí. Aspoň jsme to trošku posejvovali. Oh my god, to co je za spray? Uf, jsem se lekla, že ho nezabiju. Нижний тем. Tak tohle se mi absolutně nepovedlo, možná jsem si to měla smouknout, ale zase Rusák na mě mluví, to nevadí, máme skoro 14:11, teď by to mělo být 12, jestli se nepletu. Ne, skoro 14:11, což je dobrý. A nevzdáme se.
proč byste se měli vzdávat, je to jenom 9:6 jako a jsme na tom jakože stejně, oni mají bota a my máme bota. Takže nevím, proč bychom se měli vzdávat, jelikož a protože teďka hrajeme za teroristy, což bude lepší. To vypadá na čistě. A clear, blue, go A. Tak to začupíme. No rushing, stay there. Tak. Tak, ne. Co to bylo? Mě to nechtělo úplně vůbec střílet. Jako what the fuck? Já to mačkala jak debil a prostě mě to nechtělo střílet. Musím profoknout zase myš. No, mám špatnou podložku. By to chtělo novou, no. Nevadí. Nova, co je nova? Ok, nic nova. Bereme SSGčko a čupneme si takhle na mid. Vidíme, kam půjdeme. 0-1B. Ok, jdeme B. Go B, guys. Fast. Go B. Takže jdeme Bčko. Rychle. Tak uvidíme, jestli odešel. Neodešel. Už je objevili. A zase mi to nechtělo vůbec střílet. Už je objevili, byli na mě 4, jakože bylo takový trošku sviňácký, no, takováhle neférovka. No, nevadí, prohráli jsme další kolo a nebudem se vzdávat. Prohráváme jenom o 4, o 5 kol, jako proč bychom se měli vzdávat hnedka takhle. Neběhnem tam. 2B. A clear, guy, A clear. Ne. Co to bylo? Sakra, oh my god, co to bylo? A clear, go A, bomb. Co dělá týpek? Jako co dělaj? OK, go B. Jako tohle to nepochopíte, prostě týpek jde po sobě. Ach jo, to není možný. Ach jo. Pořád jsme zatím nejvíc skillama, ale prostě co se týče toho, jakože jak hrajeme za tým, tak jakože to není moc dobrý. Že tady ty úžasný lidi se chtějí knifovat, dělají blbiny, prostě nechápu to, no. Od nich má první 19, takže kdybychom ho překonali, takže by to bylo dobrý. Ale to bychom si museli dát dvakrát ace. Už mám málo, už nemám baterku.
potřebuji zapojit baterku. Oni mě vidím, ne. Jako týpek se do mě, aha, nemohl trafit vůbec. A teďka možná neslyšíte zvuky ze hry, ale to snad vám nebude tu chvíli vadit. To už prostě nemáme šanci tohle z toho vyhrát, jelikož a protože je posledních 11 kol, jakože mohli bychom to vyhrát, ale to by nesměli dělat prostě takovýhle věci, co dělají teď. Now go B, guys, ok, go B. Jo, vidíte. You shut up. Prostě jakože vidíte, máme 2 boty. A týpci si jdou úplně někam jinam, než by měli jít, jakože úplně na pohodu. Oni mají zase automobily. No. Se lékla. M4, tak to jsem neměla cenu. Týpek mu jde v okno. Autonuba. Fucking noob with... Jo, vůbec mě to nepíše, ok. Noob with auto noob. Tak jakože úplně nooby to jsou, jakože já chápu, že to jsou Silver 1. Prostě, ale... Co to nooby? Kdo používá autonooby? No, jenom nooby. No, takhle. Tak já beru tohle z toho, bombu vyhodím jemu. A jdeme na... Tam nejdeme, tam taky nemůžeme jít. Nebo jo, můžeme. Hodíme to takhle. Oni, dělej bota, dělej bota! Týpek zmizel. Long AVP. Ajajaj. Behind you! To už vůbec nemáme šanci na výhru tohle z toho. Musíme se trošku zlepšit v těch killech, aby jsme neměli víc smrtí. To by bylo hodně špatný. Nebo jakože pro mě by to bylo hodně špatný. Protože by mi to... ne, kecám. Máme 3 boty, což je jakože úplně libový. Bot má 6 killů, protože jsem si ho vzala já. A pak ještě jeden týpek. Běž. Běž. Úžasný.
No, nevadí, prohráli jsme to. Jsem druhá, mám 16 kg, 16 18. Jsem pořád silver 1, ale zase doufám, že se nám ten kompetitivní zápas líbil. Prohráli jsme jenom o 10 kol, v úvodovkách jenom o 10 kol. Ale byl to první zápas, jak už takže na video, takže se za to prostě omlouvám. Příště už nebude dust, třeba bude cash, nebo já nevím, co bude. A doufám teda, že se vám bude líbit. Takže jo, já se s vámi loučím a ahoj!